Zlatý dobu mám, nebo? Se bojím. Máte sebou nějakého biologa, kdo poznal třeba? Tady jsou tady. Jedem tadyhle, jedem to na hlubo, po kterým patě. To právě ne, vůbec. A už je můžou. Stoj, povol, povol, přitáhni, přitáhni, povol, povol, je, sorry, přitáhni, přitáhni. Ten ti to je špatně zatím.